Dobrý den všem. Já jsem Lubor z Chrámu živočichů. Svědectví. Tak se jmenuje nový český dokument o přetěžkém životě ostatních zvířat ve velkochovech. Díky němu budete mít možnost nahlédnout, co se skrývá za oponou živočišného průmyslu v České republice. Tento ďábel s nadýchanou tváří se vznáší ve skoro každém obchodě s potravinami, oblečením nebo kosmetikou. Než se na film vydáte, můžete si udělat domácí koukandu na tematicky podobné snímky, z nichž některé už delší dobu kolují internetem. Přinášíme vám těchto 5 trháků, podle nás zásadních, které by vás mohly zocelit, než slednete svědectví. Přejeme otevřená srdce a zde jsou naše tipy. Země naděje a krásy. Více jak 5 let trvalo natáčení tohoto britského dokumentu o krutých podmínkách takzvaných hospodářských zvířat ve velkochovech ve Velké Británii. Natáčení se zhostil známý britský aktivista za práva zvířat Ed Winters. Turlock. Aktivisté z záchranné stanice pro hospodářská zvířata Animal Place byli postaveni před náročný úkol. Zachránit co nejvíce slepic z velkochovů čítající 50 000 na smrt vyčerpaných jedinců, čekajících na krutou smrt v klecích v opuštěné hale. Tuto misi se nakonec povedlo splnit jen z části. I tak si dobrovolníci připsali na své konto několik tisíc zachráněných životů. Pozemštěné. Toto je již klasika. Kdo neviděl, nechci připraví stoh kapesníčků. Tento velkofilm americké ekoorganizace NationAir, který je doprovázen hlasem Oscarového Jokera Joaquina Phoenixe, je výjimečný hlavně tím, že zahrnuje většinu aspektů, ve kterých se člověk dostává do konfliktu se zvířaty. Ta samozřejmě válku vyvolanou člověkem krutě prohrávají. Masokr přijetí minulosti. Snímek, který je vlastně dokumentem v dokumentu. Odehrává se v roce 2067. Konzumace masa, mléka i vajec, to je dávná minulost. Do té se však ve filmu vracíme a sledujeme, jak se společnost proměnila vstříc soucitnému soužití se zvířecími kamarády. Ferdinand. Abychom nezapomněli na děti. Animovaný film Ferdinand vypráví příběh o malé holčičce Níně a býku Ferdinandovi, který nade vše miluje život a všudy přítomné kytičky. Cesta Niny a Ferdinanda se rozdělí. Bík je poslán na koridu. Touha vrátit se ke své člověčí kamarádce je ale silnější než zdi, za kterým je bíček držen. Tak to je vše. Na stránkách chrámu v sekci Chrámovna filmy najdete odkazy na další skvělé snímky, které byste určitě neměli přehlédnout. Děkujeme za váš čas. A pokud se vám v Chrámu živočichů líbí, dejte odběr na YouTube kanále, Facebooku a Instagramu. Z chrámu vás zdraví Lu.